Avengers, I'm free! It's time to conquer Earth! Alpha, Rita's escape. Recruit a team of teenagers with attitudes. To bude psina. Určitě si to užijete. Jason, škoda, že nejedeš na ten výlet s námi. Skalník. Jo, máme haldy místa. Teda ani ne. Díky, ale půjdu zatím s bratrancem Jeremym. Dokud je ještě tady. Bez tebe to nebude ono, Jason. Pardon, že jdu pozdě. Tohle jsem upekla v hodině vaření na cestu sebou. Co v tom je? Je to jeden exotický recept. Teď je hodně populární ve Francii. Říkají tam tomu tort à la escargot. Escargot? Dobrý. Jinými slovy, šneci. Tak jsme připraveni na výlet. Jedem. Skvělé, jedou pryč. Přesně na to její zlorodí čekalo. Jaký máte plán, vaše odpornosti? Najít zrcadlo zkázy. To, co dokáže zničit dokonce i superformer? Ano, roztříštit je na milion kousků. Síla toho zrcadla zničí cokoliv, co se v něm odrazí. Jediný pohled a strážci jsou vyřízeni. Musíme to zrcadlo najít první. Začneme hned dnes. Je schované na zemi. Víš, Skale, krása pici od Sloppyho Joea je v tom, že z ní uděláš trichtýř, tak, a nacpeš si to tak do pusy víc pici než normálně. Podívej, tak. No, Skale. Podavka Jason. Hele, kámo, co je to za prčka? Hele, Jasone, to je ten slavný vejtaha, jak jsi o něm vyprávěl? Hele, jsi slavný, Bulku. Pěkný triko, Bulku, to dávají s extra sýrem. Víš, tvůj postoj se mi nelíbí, pojď. Je čas, abych dělal kámoši menší lekci. Hej, jo, počkej, ještě jednou, tak to máš, ještě, počkej. Jasone, pozor na tu pizzu. Hopla, pizza, moje pizza. Páni Bulku, vypadáš skvěle. To byla paráda, jak si ho nechal, aby se porazil sám. Stačí si pamatovat, že hlava je někdy víc než svaly. Jo, hlava je víc než svaly. Je to lepší. Na bojových umění je bezvadný, že se naučíš sebekázni a sebedůvěře. Jasone, nauč mě nějaké chvaty. Dobře. Zadní noha, čelní kop. Fajn. Dobře. Tohle bude těžší. Ale chci, abys to zkusil. Dobře. A teď znovu, ale soustřeď se. Je ti to jasný? Dokázal jsem to. Když jsem byl jako ty, byl jsem moc nejistý. Ale bojová umění mi vrátila sebedůvěru. Teď jsem největší sekáč. Stačí jen jedna věc. Trénovat. Snad budu jednou stejně skvělej jako strážci vesmíru. Strážci vesmíru. Jo, to chci být, až jednou vyrostu. Dobře. Co to tam ten Jason dělá?
Bojová umění? Ticho, hlupáku! Je tam, přestože si říkal, že jsou strážci pryč. Teď bude muset to zrcadlo počkat, dokud se o něj moji formelíni nepostarají. A to se stane hned teď! Hele, Ach jo, co budem dělat? drž se za mnou a hlídej si záda. Zpátky. Dobrá práce, Jeremy. Vždycky jsem slýchal o formelínech, ale nikdy mě nenapadlo, že je uvidím. Doufej, že je neuvidíš znovu. Hele, něco mám? Láhev, to je divný. Co je asi vevnitř? Vypadá to jako mapa. Otevři to. Co se to děje? Zemi! Počkej tu! Čistý vzduch. Zordone, ozvi se. Jason, moje senzory cítí něco neobvyklého na morfním říšce. Radši odveď Jeremyho na bezpečné místo. Jo. A je, zemětřesení. Držte se! Jeremy, jsi v pořádku? Jasně. Hele, to je teda paráda. To je způsob, jak začít prázdniny. A koukni na tu mapu. Vede k zrcadlu zkázy. A jen co se ho zmocním, stihne tě stejný osud jako všechny ostatní. Zasáhnu je tak silně, že ani nebudou vědět, co je trefilo. Potřebujeme tu mapu. Ano, okamžitě tam běž, Škorpíno. Ano. Tamhle. Skálník ho vyřídí na to tata. Jeremy, utíkej. Ale Dělej! Najdu tě později a dávej pozor na tu mapu. jasně. Jasone, teď dostaneš, co zasloužíš. Útok! Teď, Skálníku! Tohle ti nevíde, Škorpíno! Ajajajaj, Skalník je pěkně tvrdá příšera. Jason nemá šanci, když je takhle přišpendlenej. Je to snadný cíl, co budeme dělat? Alfo, musíme okamžitě kontaktovat ostatní strážce. Jsou jediní, kdo ho můžou zachránit. Zordo, neslyším. Okamžitě se teleportujte na pláž. Hned to bude. Tady! Jasone! Neboj se, my tě osvobodíme. Není ti nic? Díky. To bylo Ophos. Kde je Jeremy? Má mapu, kterou Škorpína hledá. Jdeme. Kde je Jason? Snad je v pohodě. Jeremy! Jeremy? Jeremy! Jeremy! Zordone, slyšíme. Musíte se utkat se Škorpínou a Skalníkem v plážovém klubu. A co Jeremy? Neboj se, najdu ho. Musíte jít hned teď. Tak morfujeme. Mastodont. Pterodaktyl! Triceratops! Šavlozubý tygr! Tyrannosaurus! Fajn, jdeme na to! Strážci vesmíru! Útok!
Nekucej ty! V pohodě. Ne, na dlouho, strážci. Prohrajete, já vyhraju. Ne, nepotkáme. Karpino, musíš najít toho kluka s tou mapičkou. Rychle vyřiď je. V pořádku, lidi. Jo. Vytáhni nás. Útok! Tamhle jsou na ně! Běžte! Mějte se. Jo. Mozek je víc než svaly. Počkat. Teď jsem asi tady. Píše se tu, že mám udělat 6 velkých kroků. Mám je dodělat, Škorpíno. Dobrý nápad. Jo, Tak na co čekáš? teď říkám jo. Potkáme. Ju, to musí být ono. Paráda. Ale ne. Kruci. Je to moc rozpálený. Dobře, máte to mít. Pojďte. Hele, co jsem našla. A teď to mám já. Konečně se zbavíme těch strážců. Nech Škorpína vzroste! Jste moji. Jste moji. Potřebujem sílu dinozauru! Pohyb! To je paráda. Strážci nás zachrání.
Volám Megazord! Všechny systémy funkční! Jdeme na to! Jo! Markuje! Přepínám na bojový mod Megazordu! Sekvence Megazordu spuštěna. Megazord aktivován. Nedívejte se, pozor! Teď ho vidíte! Nemůžu se uvolnit! Teď už tě nic nezachrání, pohleď na zrcadlo zkázy! Pozor! To je naše šance! Teď potřebujeme silomeč! Za to mi zaplatíte, strážci! Opět dobrá práce, strážci. Díky, Zordone. Páni, byli jste úžasní. Taky jsi byl pěkně statečný. Jsme na tebe vážně hrdí. To, jak si Formelíny převezl. Vždyť víte, co se říká. Mozek je nad svaly. Vynikající heslo. Nemůžu uvěřit, že jsem vás tady potkal. Až to povím bráchancovi Jasonovi. Jo, mimochodem, kde je Jason? Je v pořádku? Jo, určitě bude v pohodě. Jo. A pak jsem toho Formelína nakopl, ale potom, když už mě málem dostal, tak to bylo magický zrcadlo a rozbilo ho na bambilion kusů. Ha. A když pomyslím, že my byli na nudném výletu? Ale strážci vesmíru byli kolosální sekáči. Měli jste je vidět. Co? Ty jsi potkal strážce vesmíru? Tutáč. A taky tam byla příšera, co jí ta škorpionice říkala skalník. Je to svérázné. Jo, a ten plival balvany velký jak baráky. Vážně? Fakt? Jo, a trefil žlutýho a černýho strážce a skopnul je do vody. A pak tam vzduchem přilítla s lukem ta růžová. No, ta byla prostě úžasná. Hele, pověz mi víc o tom černým. A pak se ta škorpionice změnila v obrovskou příšeru. A pak tam přišla další příšera a strážci naskákali do velikého robota. To zní jako, že to bylo divoký. Musím ušít. No, měl si vidět toho červenýho, jak bojoval s tou škorpionicí. Ten byl nejlepší. Jo. Pokračuj. Jo, předvedl parádní kop z otočky. Hija! Hele, Jasone, chci se zeptat, kde jsi byl celou tu dobu? Ne. Musím jít učit na trénink bojových umění. Pojď, Jeremy.